Máme novou káru, čuráku. No, neču. Čurák je krský. Nevačte na to tak brutálně, ty koko, do piče. Ne, a vůbec se struce, kurva. Jdi mi poko, kurva. Než to je na to, do piče. Já to říkala, vole, takového čuráka k tomu pustit, vole, abych hackoval. No, je to jednoduchý, jo, takový kokoty, ty vole, pořád, ty vole. Piče, do piči, na tohle si stýkáš, a neskoušej doma, ty koko, nebo tě rozsekám, kurva. Čap. Ty pičo. Okýnko, vole, vidím okýnko, vole. Ne, to je jednoduchý, do piči, no má tady na to šlápneš a je to. Do prdele, já jsem to říkal. Já jsem to říkala, do piči. Hej, kurva. Do piči, čáp, ty vole. Čáp. Jak to bylo? S. T. To do piči, neklademe na to, ty koko. H. T. Piči, tady to naklikám a je to nehotový, do piči. Co? Ježišmarja, ty čurák, co to tam hackuješ, ty vole? No co do piči, KSČM ne, KSC mám, ale my jsme chtěli KSČM, ty čuráku, ty jsi debil, nebo co, ty vole? HTTP, FTP, vole, to jsou různý protokoly, kurva, ty vole, HTTP, FTP, vole, tohle jsou z Uruguayi, nečum na mě, ty debile, vole. Hej, schovej to, kurva, ty vole, nemusí vědět, že hackujem. Ale hackujem.